kterých se dnes hovoří, které navrhují nějaké ostrojení a přesně vybírat nebo depozitáře, je vystavená společnostmi vlivu. Konečné slovo budou mít pražští památkáři. Tisíce před časem souhlasili se zastřešením dvora. Likvidace interiéru se jim ale taky nezamlouvá. Veškerá ta stanoviska, která máme na stole, zpracováváme, ale předpokládat, že během 14 dní přijde děl, se to materiál nebo víc. Podle zákulisních informací bude stanovisko magistrátu interiér na svém místě. Miliardář Zdeněk Bakala na rekonstrukci bytu za uhlí 200 milionů korun. Stavební práce by měly trvat necelé 2 roky. Jakub Vrán, televize Nova. To dostal závod, protože je. No, to je kukerýva. Někdy se vyčeká až 15 let. Částečně by mohl pomoct i centrální registr žádostí. O něm ale Ministerstvo práce a sociální